Žáci druhého stupně základní školy Mariánské náměstí v Uherském Brodě se utkali na tradiční vánoční laťce. Kluci a holky soutěžili odděleně v kategoriích mladší žáci. To je 6. a 7. třída. A starší žáci, tedy 8. a 9. třída. Dosavadní žákovský rekord z prosince 2015 drží atlet ze sportovní školy, který překonal výšku 171 cm. Našim dětem se nepodařilo zlomit rekord, i když jsme viděli opravdu nadějné pokusy. Mladší žáci překonali výšku 135 cm. V kategorii starších žáků byla maximální dosažená hodnota 150 cm. Pro Zprávičky z Uherského Brodu David Miloš.